Dobrý den, vítáme vás u dnešního videa. Dneska budeme ochutnávat ty dňomky. Tak my vás opět vítáme u našeho videa. Mám tady zase synovce, budeme ochutnávat tyto němky. Akorát nevíme, co je... vám to ukážem. Dobrý. Akorát nevíme, co je tady to žlutý. Vypadá to jako pomeranč. První začneme asi s tímhle, tak počkejte, nám ochutnat. Po vkusu je ale dobrý. Co myslíš? Jaký to je? Co ti to připomíná? Jako... Mně to připomíná jako... Ne, to připomíná jako jahodová polévka. Jahodová polévka. Mně spíš jakoby nějak... Nějaký kakao, spíš nějaký. Tohleto. Čokoládová příchuť. Nějaká. Mám to smělý prsty. Dobrý, si to asi chceš? Na to moc nemusím. Počkej, to spolknu. Pak tu máme nějakou... nějakou kutíčku. To je nějaká kytička, taky nějaký cukrový. To je, vidíte, že to je obtisk toho kytičky. Dobrý, oni to vidějí. Co to čeče? Ano, dobře. My jsme zapomněli to kdy najít tu kolorní skleničky. Chvilku omluvte mýho synovce. Ty běž. Tak tady čekám, mluv tam. Než řekneš do kroku. Jsem zpátky. Pak tady máme nějakou kouli, dej to na zem zatím, to nebudeme potřebovat. Pak tu máme tyhle lupinky. To jsou od toho, jak se to jmenuje? Minis. Dá se to do mlíka. Čeče jahoda. Jo. Pak tu máme nějakou sušenku. Mandelka. Co se připomíná? Nějaká jahoda. Že z toho bolí břicho. Pak tu máme na závěr tohle. To je... Co nevím. Tak si klepnem. Koup si na to. Můžeme ještě na to. Já to s ním celý. Tak na to. Kousy. Počkej. Tak první ne, nebo první? První teda. Fuj. To je citron. Vidíte, mě to nepálí. Buď ti. Fuj. A poslední, co to máme, ještě tuhle. Sušenka. Pak tu máme zbytek. Chcete? Ne, nechtěj. Ne, co si tam citron. Tak tu máme to si dal. Počkejte. Pak tu máme kolu. Jako na příchod. Že je vanilka. Je to opravdu pak, že žerete tu citron. A to fakt byl citron, nevěděla, co to je. Já jsem tak citron. Nebo žereš se citron, bude ti pak hlava? Víte se, mi tam nechá jenom trošku. Dobrá. No, tak chvílo. Tak co ti asi nejvíc chutnalo? Asi tak. Ej.
Co ti nejvíc chutnalo? Kola. A co asi... Ne, sklenička. Skleničky. Tak se A pochujeme. tohle. Takže ty mini asi. A co bylo asi podle tebe nejhorší? Asi ten citron, viď? Slušej. Podle mě byl kyselý. Tak my je to tady. Už to stačí. No, tak mi děkujem, že jste se na nás koukali. A příště papa u dalšího videa. Počkej. No. Bye bye.